Haló? Haló? Čau. Nesú OPčko do opravy. OPčko? Ty máš OPčko? No jo. To má David. David. Jsou v kondici. To je výborný. No. To je krásný. Ale máš teda ten krásný ten futral, to já nemám takový. Ten kočičkovej, no, s ouškama. Já tomu nerozumím, proč to má tady nahoře. Jen tak? Jen tak. Jsou tam jenom výstuhy, je to prostě ozdoba, je to paráda. Je to krásný. Mně se to nějak tak stalo. Mně se tak vůbec stalo v životě věcí. Já jsem ze zvukaře šel dělat do banky techniku. Tam jsem pak nakonec dělal dokonce i finance. A pak jsem se vrátil zpátky k tomuhle tomu, takže těžko říct, jak... Já si myslím, že je to jedna z věcí, která se člověku prostě přihodí. Že se ocitne v situaci, že někdo má něco rozbitýho, tak se pokusí to spravit. Pak spraví další věc a další a pak... Už je z toho takovej nekonečný příběh. Nekonečný přísun věcí, co potřebují zachránit. Jako finanční strana určitě hraje svoje roli, ale taky je to o důvěru s lidem. Jako když už něco opravuju, chci opravovat to do ten úroveň, co to měl původní. A to znamená, že sehnat stejné součástky a tak dále. Ne každý tohle dělá. Někdy, že to funguje, to už je opravný v úzovkách. A já spravuju všechno. Spravuju kytáry. Jo, nejsem školený kytárař. Jsem samouk na všech školách. Dejme tomu, jsem školený na elektrotechnika. Mě bavil i jako dítě spravit sačáky, jo, takové věci. Ale to byl typický případ rozdělat to spravíte to, dej mi tomu, dáte zpátky dohromady a zbyde 20 šroubů, jo, takový klasika. Ale člověk učí přitom. Zkrátka některé věci nepodlíhají takové devalvaci, jo, jako třeba některé jiné věci. Jo, že některé prostě jsou věčný a některé jsou ne až tak jako věčný. Že si nedokážu představit, aby si mohl mít jako nějaký emoční vztah k mobilnímu telefonu. To je pro mě nepředstavitelný. To je opravdu taková blbost. Jako. Ale že mít emoční vztah k krásné staré kameře nebo krásným starým magnetofonu se získává daleko jednodušeji. Ta cesta k těm stromům byla docela jako spletitá. Jako s výrobou kazet jsem začal v roce 2009. Začal jsem s vlastním vydavatelstvím
A říkal jsem si, potřebuji mít i ty stroje, abych si mohl ty kazety jako nějak efektivně vyrábět. Tak jsem scháněl malý duplikátory, jsem pak sehnal v ADK Prák, v Řepích a furt tam jako měli tuhle tu velkou linku odstavenou a tak jsem tam po ní jako pomrkával, ale tenkrát jsem vůbec jako neměl představu, co to je, nebo jako co to všechno potřebuje, jak je to náročný na udržení v provozu. A postupně jsem se k tomu vlastně jako prokousal, protože ty malý duplikátory najednou nestačily. Potřeboval jsem si plnit vlastní kazety, tak jsem k těm malým duplikátorům pořídil malou plničku, tu jsem se snažil rozběhnout, to se mi nepovedlo, tak jsem pak koupil velkou plničku z toho ADK a vlastně už jsem, mě to tak jako si omotávalo kolem prstu a začal jsem říct, že potřebuji ty velký duplikátory a že jim to tam leží, to je škoda. A vlastně v ten moment jsem se přestal věnovat tomu vydavatelství, zjistil jsem, že vlastně jako nemám na to kapacitu. A radši jsem se pustil naplno prostě do té výroby, která mi vlastně jako baví tou techničností. Vlastně je to tak jako skvělý, že jako mě baví poslouchat muziku a třeba ji i dělat, tak stejně podobně jako mě baví prostě ty stroje opravovat, jako dostávat se do nich. A je to takový jako svět, do kterého člověk musí úplně jako zaplout, ponořit se, začít tam chápat veškeré jako spojitosti, ať už mechanický, elektronický. Je to prostě komplexní elektrotechnika a potom v případě těch plniček, jak je to ještě pneumatika, takže ještě najednou další jako odvětví, kdy něco je poháněný vzduchem a je tam jako je ještě další jako médium, kromě té elektřiny, tak je to takový jako pro mě něčím hrozně jako lákavý, jako zrušující, jako to opravovat a pak, jako i když je to dost často jako velký martýrium, když něco nejede nebo něco se pokazí a člověk na to nemůže přijít, leží v tom a furt jako listuješ servisním manuálem dokola a snažíš se jako najít tu vadu nebo ten problém, na čem to vlastně jako stojí. A ono to nejde, ono to hrozně bolí a těch lidí, s kterými se to dá konzultovat, je dneska jako málo. To je totiž taková zvláštní mánie, tu věc získat i nefunkční a potom ji oživit a mít radost z toho, že je vlastně znovu živá. A tím to jako vlastně skončit, víš. Takže opravování, to je otázka, jestli je to jako opravování. Protože my to jako chceme mít, ty staré věci. A pak se to tady třeba hromadí. Že třeba tady se něco nahromadí, něco krásného na opravu. A je to animační trikové zařízení na 35mm formát. Leží to tady už třeba 3 roky. Má to krásnou ovládací jednotku. Ale nevíme, co z toho bude, jestli z toho ještě někdy něco bude, že jo. Prostě se to zachránilo ze šrotu v podstatě. Ale je to určitě velmi kvalitní, velmi profesionální. Je to prostě, možná dokonce je to spíš, co je tady napsáno, československý film, takže možná je to dokonce zadní projekce. Já vlastně nevím, na co to je. Animační zadní projekce, jsou k tomu různý. Takový věci veliký a třeba se to někdy povede jako oživit, já nevím. Taková napůl archeologie je to občas, protože člověk schání nějaký díly, co už se 50-60 let nevyrábějí a buď to vůbec nejde, neexistuje to, tak to člověk musí vymyslet znova. Ale zas u těch hodně starých věcí vidím jako výhodu, že často ty firmy, které si určitě jako v dnešní době držejí to know-how, velice pečlivě a poskytují schémata, servisní manuály jenom autorizovaným servisním centrum, tak když člověk upravuje něco, co je 40-50 let starý, tak tenhle ta potíž už tam není. Když to někde někdo najde, tak nemá problém s tím to uveřejnit a to platí i pro ty firmy. Občas ty firmy už dávno neexistují, takže ani není kdo by člověka naháněl za nějaké porušení know-how. Takže je docela dobrý, že té staré technice se té dokumentace dá sehnat skoro víc než k tomu, co je dneska. No. Taky v té době se počítalo s tím, že se to opravovat bude. Teďka ten trend je takovej, že se to vyrobí, aby se to dalo zahodit a koupit nový. No. Je to člověk vidí ve všem, nejenom v tom audio světě, ale vůbec ve světě spotřební elektroniky. Poslední dobou jsou trošku nějaký tendence z pohledu ekologie,
že to asi není úplně dobře, to dělat takhle čistě masově a všechno navrhovat tak, aby se to pak zahodilo. Tak doufejme, že se to vrátí zase trošku do toho stádia, že některé ty věci budou opravitelné a bude se to brát v potaz při návrhu. Tam mně přijde, že teďka je to zadání spíš opačný. Vyrobte to neopravitelný, než vyrobte to opravitelný. No, je to prima. Skoro no, ne tak dobrý jako doktor B, samozřejmě. Má to podobný zvuky, tak to mě to napadlo. Já uznu to dost podobně. Takhle, já vždycky jsem si říkal, že jsem velmi limitovaný tím, že mám humanitní vzdělání. A strašně mě mrzí, že jsem se nikdy nenechal vyučit, víš, že jsem tím trošku, jako když jsem byl v té pubertě, tak jsem pohrdal, nebo ne pohrdal. Totiž to je těžký, protože třeba můj otec je opravdu úžasný opravář a jako geniální přes auta, že vždycky si přivezl domů rozbouraný auto, úplně zničený, jako, a postupně ho opravil až do téměř jako novýho tvaru. A většinou to byly třeba i nějaký jako západní auto v 80. letech. A já jsem jakoby, tím, jak jsem to měl doma a jako mě trošku vodil do té garáže, tak jsem k tomu získal odpor, což mě dodneska jako mrzí, že jsem se tam vlastně mohl daleko víc věcí přiučit tomu opravářství. Ale možná mám zbytek nějakých genů k tomu opravování, že i když se do toho pustím tím způsobem pokus omyl, tak nakonec se mi třeba po dvou omylech podaří tu věc opravit, protože ty stroje fungují na podobným principu, když člověk zná ten princip toho fungování, třeba toho projektoru, takže jako i bez toho výkresu se do toho dívá, jde po těch drátkách a ví, že tohle to asi něco bude. Kdysi lidi vyráběli zařízení s představou, že to bude sloužit. Jo, a sloužit nejlépe, jak to mohl. Dneska to neexistuje prakticky. Možná v nějaký nejvyšší třída, ale nejsem vědom o toho. Dneska, když někdo má nějaký většinou jakoby digitální zařízení, které je, řekneme, do 10 let starý, to je prakticky neopravitelný. Jo, člověk musí opravdu zničit ještě víc, aby mohl to začínat to opravovat. A to je jenom v případu, kde součástky jsou dostupné. Například japonský synťák je velmi, velmi obtížný sehnat na ní součástky. Je jednodušší opravit italský Kruma než Roland nebo Yamaha. Taky je to otázka zdravý rozum. Dneska často ten produkt je tak řízený finanční strana, že lidi šetří při ten výroba s tím, že všecko je spojené k to samé plošné spoje, všechny konektory a tak dále. A to jsou ty místa, které jsou pořád podle stres. Každý, jak připojete nebo odpojete kabel, to stresuje ten plošný spoj. Kdysi takový věc byl samostatný, připojený drátem k plošný spoj a tím pádem naprosto odolný. No, ale to je potřeba člověk, aby ten člověk popákoval tyhle spoje a to prodlouží ten čas výroba a tím pádem zvětší cena. Nikdo to nechce udělat. Jo, tak dneska nic není vyrábený, aby to byl nejdokonalejší, jak to může být. Prostě to nikdo neřeší tyhle otázky. To je spíš, jestli to je atraktivní jako produkt, jestli to může být marketovaný s tím, že to má 10 funkce navíc, nebo 50 navíc, věci se nikdy nebude používat, ale lepší to vypadá na papír. Ale pro service je to yes. To je plníčka na obě okazy. Jestli v podstatě plní nahraný nebo i nenahraný magnetický pásek do audiokazet, do takzvaných C0, což jsou kazety, které mají jenom zaváděcí pásek, takový ten bílej nebo červený. A vlastně tady to zařízení, plnička audiokazet, umí do toho jako nastříhnout magnetický pásek a odvinout potřebnou dílku, nebo tu danou dílku z audiozáznamu a zase to slepit, zastříhnout. Vysypat. Takže jsme si připravili audiokazety do paničky.
A lidi zapojíme. To vzrušení, to je vývěva, která přisává lepicí pásky a ten magnetický pásek na řezací blok. Takhle se dá na plničku magnetický pásek předem nahranej, takzvaný pancake, jakože palačinka, protože to tak trochu vizuálně asociuje palačinku. A tady je pásková dráha, kde se zavede pásek na poprvý. Stříháme. Zkusíme lepítko. Druhý lepítko a jsme připraveni na start. Zadáme, kolik potřebujeme kazet do plničky. To jsou prerekordy. A budeme jich vyrábět dneska tady 250. Tak jich zadáme o něco víc, nějakých 252. Tak tam máme rezervu. Ta plnička si odvine kousek pásku, najde si začátek záznamu. Což bylo takový pípnutí, který uslyšíme. Teď si to píplo. A začínáme plnit. Ty duplikátory jsou od Lyreku, od dánské firmy, která se tím zabývala od nějakých 70. let. A tyhle ty stroje jsou teda jako z konce 80. let a je to takový jako poslední výstřel, poslední verze modely, jako takový docela precizně už jako vymakaný. A Plničky jsou taky ze začátku 90. let, taky úplně jako poslední modely, kdy už vlastně skoro to byl takový vývoj docela kontraproduktivní, protože už nastupovalo CDčko a vlastně už jako to lidi nikdo moc neměl zájem. Ale vlastně jako já jsem tomu rád, že jsem se dostal tady k těmhletěm posledním modelům, který jsou jako fakt vymakaný a je to asi ve své podstatě úplně jako maximum, co se tam dalo vymyslet tenkrát. Právě v té výrobě audiokazet, no. Naštěstí já jsem se dostal k jednomu vlastně vývojáři a servismanovi z toho Lyreku dánskýho, který je v důchodu a jako docela vstřícný a ochotný mi pomáhat, když mu napíšu e-mail, popíšu mu nějak závadu, tak mi třeba dá nějaký jako tipy, kde hledat. Jakože přece jenom jak lítal po celém světě a servisoval to ve všech velkých výrobnách, tak má na to procedury, že ví, jako když se děje tohle, tak to můžou být třeba tři varianty s největší pravděpodobností toho, kde ten problém je. Takže občas, jako když už mi jako teče do bot a nevím, co dál, tak mu se smolím e-mail a on mi jako pomůže otevřeně, vstřícně, jako napíše nějaký svůj názor, jako co by mohlo být za problém. Což mě jako ještě na tom hrozně těší, tenhle ten jako osobní přesah, že jako najednou člověk se dostane jako dál. A nebo třeba i v National Audio Company v Americe je asi Bob, který prostě tam servisuje celou jako tu obrovskou výrobnu a je to tak jako starý chlápek, takový jako před důchodem, prostě možná už je důchodový, prostě stará páka a je taky hrozně jako ochotný a zase jako já něco seženu jako jinde a tak si to jako vyměníme ty informace, nějaký jako servisní dokumentace a je to v tomhle ohledu hrozně sympatický to prostředí. Ale bohužel jako tady v Čechách jako nemám s kým třeba tady tu jako problematiku nějak sdílet a řešit. No.
já až potom nějak ex post jsem si uvědomil, že vlastně jsem v tom docela vyrost. Můj táta je výpočetní elektrotechnik a když on studoval na vysoké škole výpočetní techniku, tak to byly sálový počítače a bylo to úplně někde jinde, jako než dneska, když se řekne počítač, si člověk představí nějaký PCčko, nějakou malou workstationu, kde to je všechno nahňáci, to tenkrát vůbec nebylo. A ten táta vlastně, jako, když já jsem byl malý, tak dělal ve zbrojovce na tom sálovém počítači, nebo pak na nějakých serverů. A vlastně celou dobu mi dával takový jako background nepřímo a i třeba doma jako si opravoval, protože sbírá starý teslácký kotoučáky. A vždycky to jako doma opravoval. Já jsem se mu strašně rád díval pod ruce, jako vždycky doma v kuchyni, že se sundal brus a postavil se tam nějaký magič a začal se opravovat. A vždycky jsem ho prostě sledoval, co dělá. Učil jsem se s pájkou, jak jsem si něco zkoušel jako pájet. A pak nějak přišla puberta, přesto mě to zajímalo, nějak, jako co s tátou a tak. A začal jsem fotit. Jako úplně najednou jsem se dostal do jiné sféry. A ta fotka mě jako nějakou dobu jako hrozně uspokojovala, bavila, strašně jsem se v tom našel a nějak mě to pak, to médium přišlo strašně jako úzký a potřeboval jsem jít někam dál a začal jsem se zajímat pak o nějaký video a o nějaké jako interaktivní věci a přetavilo se to do nějakých jako soch pohyblivých, nebo jak to nazvat, věci, které jsou jako kinetický, elektromechanický a zároveň je tam i nějaký takový jako výtvarný přesah nebo něco, nevím. A plus ta muzika a ty kazety a najednou jsem začal prostě se jako bastlit, pájet, stavit si nějaký synťáky, že v roce 2008 a najednou jsem úplně jako zabřet v té elektronice a objevil jsem něco, jakoby, co jsem vlastně od toho táty jako nazbíral v tom dětství. Najednou to jako šlo a i jsem s ním mohl jako konzultovat nějaké jako základní věci. Moje počátky, můj první jakoby motivace to udělat byl, že jsem koupil starý, v té dobu ne tak starý, ale dej mi tomu pár let starý sampler a to byl Fairlight Series 3, což byl světový první 16-bitový sampler. A chtěl jsem ho upgradeovat hard disk recorder. Mluvím o rok 89, v 22 jsem chtěl ho upgradeovat. Takže jsem sehnal asi 25 plošný spoj, to byl obrovský jakoby počítač, který byly doslova každý vadný v ničím, ale neviděl jsem v čem. Neměl jsem schematy, ale viděl jsem, že oni jsou jakoby novější verzi než ten verze, co jsem měl ve svý nástroj. Tak jsem prostě to poučil, jak spravit ní. Upgradeoval jsem svůj systém do světový první 20 stopový hard disk recorder už v rok 92. Fairlight mi dal práce potom, což byl hezký. Ale jo, to byl pro mě velký motivace, protože ten upgrade, kdybyste chtěl koupit regulární, stalo 30 tisíc liber. Jo, takže já upgradeoval za spoustu práce, půl roku práce, ale stalo mi to 600 liber. Jo, tak to jsou motivace. Můžu teda úplně zasnout? No jo. A nebude ti... No, nemělo by to asi moc svítit ten display, tak ale... Myslím, že on asi není svítivý, ne? Moc ne. No, už zasnul. Tak. Pardon. Já jsem teda vždycky záviděl právě lidem, kteří jsou šikovní a mají tady k tomu jakože talent k tomu, což si myslím, že mě dost schází a... Ale myslím, že to je vlastně důležitý pro každýho, že... Nebo
když třeba jakože se zabývám tím klasickým filmem, tak vlastně to velmi to pro mě byla důležitá věc, když jsem si začal ty věci sám opravovat nebo pronikat, protože člověk líp, daleko líp pozná vlastně princip fungování to, s čím pracuje a může tím pádem nějak jakoby víc ví, co dělá. A vždycky mi to u těch lidí nějak scházelo. Že ten, kdo prostě pracuje s nějakou technologií, tak mám pocit, že by měl vědět v základu, jak ta technologie funguje. A bylo vlastně legrační, že my jsme na té FAMu, když z toho, tak to tam ty lidi hrozně nenáviděli, ty technické věci. Protože prostě říkali, no jo, my jsme přece jako umělci, my nejsme tady opraváři televizoru, abychom museli vědět, jak funguje televizor a jak funguje elektronický obraz a takhle. Ale já si myslím, že je to hrozně důležité, aby k tomu poznání toho média, protože vlastně pořád se bavíme o tom, jak přenést to, co je na tom médiu, jak to teda jako přenést do nějakého věmu, který je možno vnímat smysly. A když já se dotýkám těch věcí, to znamená, když třeba tu promítačku tu kameru rozeberu a pak ji se dám dohromady, tak určitě víc jakoby pronikám do toho způsobu myšlení toho přístroje, protože i ten přístroj má nějaký způsob komunikace, který po mně vlastně požaduje. Jako, co bych ti o tom řekl, ale je tady prostě takový kousek zařízení v tom studiu, který byl vymyšlený někdy v roce 86 a na svou dobu byl neobyčejně pokrokovej, protože je to analogový pult, ale na spousta jeho místech je schovaný kompletní počítač, ekvivalentní třeba Sinclairu ZX Spectrum. Dost často tam má na různých místech, tam má vlastně komplet počítač, paměť, romku, procesor, tenhle ten Zilog. A třeba jenom v té zobrazovací části měřáku každá ta krabička, když ji tady vezmu do ruky, tak se na ní podívám a to je kompletní počítač, tato jedna krabička. Je tam 18x. Tady je ten procesor, tady jsou ty věci. No a je to z poloviny 80. let, že je to úplně bláznivá věc. A ten pult objednal Suprafon a někde teda chvíli sloužil, myslím, že na Nové scéně. A pak se zbláznil a už ho nikdo nikdy nedal dohromady. A je to vlastně pult z takový zvláštní řady. Ta firma, která ho vyráběla, tak vlastně díky tomuhle pultu málem zkrachovala. Protože on byl tak složitý a tak se tam občas něco hroutilo, že vlastně oni celý ten servisní čas záruční strávili jejich technici lítáním po světě a opravováním tohohle monstra. Takže se asi po 2 letech rozhodli, že to okamžitě ukončí a začnou dělat zase něco, co bylo podobné tomu, co vyráběli předtím, co bylo jednodušší. A vlastně od té doby se tváří, že tenhle pult nikdy neexistoval, takže ho nemají ani na svém webu zmíněný a snaží se tak jako zametat ty stopy, když jsem vlastně o něm dohledával nějaký věci, tak lidi, kteří s ním pracovali, byl třeba ve studiích George Lucase ve Skywalker Soundu, to měli na míchání filmu a no a prostě říkali, že lidi, kteří vymysleli tenhle ten pult, takže by měli být doživotně vykázaný z audio průmyslu. No, ale tak pak se objevil, ten tady je stále zázračný opravář Michal Řípa, který ten pult po x letech, kde se to někde válelo na chodbě, téměř zprovoznil. No a ten pult přišel ke mně a tady
tady začal sloužit a tak nějak sloužit a postupně se nějak jako hroutit, tak jsem povolal další opraváře a ty se na to tak jako vrhli takovým jako intuitivnějším způsobem a vlastně jenom pomocí nějakých jednoduchých měřáků a oscilátorů tak jako zkoumali tu jeho vnitřní logiku a jak si to s čím povídá. A když už ten pult byl vlastně skoro opravený, tak ten John tak jako říkal, no tak ještě tady zkusíme tohle to přepojit. No a ten pult zcela zmlkl. A pak teda se někde dočet, že hlavně nikdy nedělejte tohle. A bylo to napsané to, co tam s tím udělal, ale bylo to někde úplně jako zašitá poznámka někde v hloubi toho složitýho manuálu. Takže vlastně pak ten pult byl takový lehce postižený a fungoval jenom jako předzesilovače, takže jsem na něm furt jako mohl nahrávat skrz něj, ale nemohl jsem na něm míchat. No a teď teda se toho tady chopil Ondřej a ten tak jako jede jednu tu položku po položce a vlastně zjišťuje, jestli tam opravdu všude funguje to, co má fungovat a vlastně jestli se to spolu baví v té nejjednodušší konfiguraci a tak pozvolna to tak jako oživuje. Tak já teď už vlastně vidím, že je šance, že to začne fungovat. Vlastně obnovil i spojení počítačový s tím srdcem toho mixáku, že se dá normálně kabelem připojit počítač a přihlásit se do nějakého diagnostického režimu. Ale překvapivě teda ten pult odpovídá takový jako podivný věci a mluví hláškama ze stopařového průvodce po galaxii, jak tam mluví depresivní robot Marvin. Opravdu tenhle počítač z toho roku 86 se chová takhle nevyspytatelně až zádumčivě. These tests are destructive. Are you sure you want to run this? Really, really sure. All right, then I will do it, but I am not happy about it. Here I am, brain of the size of Z80 running at 4 MHz, and all you want me to do is sit here, making the odd input / output port go up and down, well I ask you. No, ale vůbec se k němu probourat. Vlastně při tom kontrolování toho, jestli všechno je tak, jak má být, tak vlastně Ondřej zjistil, že už v té továrně tam nacvakly nějaký kabely v obráceně. A ta komunikace s tím venkem nikdy v životě nemohla fungovat. Takže on tam byl prostě zavřený, ten Marvin, od toho roku 86, bez jakýkoliv možnosti komunikace s vnějším světem, takže já se mu vlastně nedivím. A teď jsme mu teda otevřeli to okýnko a on s náma mluví a je to krásný. Tady zrovna v můj studiu máme dokonce jako těžko najdeš tady kousek zařízený, do který jsem nestoupal. Jo, všecko je upgradeovaný nějak. Prostě to je můj styl. Člověk má představu, jak něco má fungovat, a když to zrovna z výrobce není úplně dokonalý, tak nebojím se do toho plect. Jo, jako to dělám tady už přes 20 let pro známý a zpravu všecko. Jo, dokonce je high-end audio, lidi mi posílají. DW Fern jsem zpravil komp. Jo, to je komp za $6,000, to je šilený. Ale zas ten člověk nemá na vybrano. Buď najde člověk tady v Čechách, nebo posílá to zpátky do Ameriky, což přináší všechny rizika.
nemusíte přežít ten pošta. Mezinárodní pošta obzvláště brutální. Tady vidíme, před námi tady je krabičku. To není ani moje práce, to je kamarád, která jsem inspiroval, aby začínal stavit zařízení pro sebe. A není to elektrotechnik, on prostě pustil do toho, ale zrovna tenhle kousek je kopie kompresa, co používali Pink Floyd na Dark Side of the Moon. A je to složitý jak blázen. Strávil jsem na to, jak si ani počítal, desítky hodiny, až ten nepřišel sem na kloub. Protože je to jeho práce. On má ten jakoby představu, kde všechno je, ale vidíte, jak to vypadá. Ono totiž to opravování. Třeba ten Adrian je v tomhletom expert, si myslím, že on ví, že klasická analogová fotka, barevná, že už mu to nikdo v minilabu neudělá. Ty krásný starý, jak to dneska jsou ty hnusný to. Takže on má jedinou možnost, jak to udělat, než vlastně si někde koupit vysloužilej takovýhle procesor na tu barevnou fotku, opravit ho a má třeba možnost dneska, to je, co dřív nebylo, si vytisknout na té 3D tiskárně ty umělohmotný ozubený kola. Dá se to právě udělat. A takže to opravuje proto, aby mu to posloužilo, aby vlastně získal už něco, co je vlastně v běžným způsobu nedostupný. Protože bez toho procesoru, který hlídá teplotu a čas, je to hrozně obtížený se k té barevné klasické fotce dostat. A to je to, co my vlastně tady děláme, nebo to je vlastně i ta věc, proč já se snažím opravit některé promítačky. Je to opravení hlavně kvůli tomu, aby se třeba, co se týče toho filmu, oživily ty filmy, že? Aby zase prostě mohly běžet v tom, protože si myslím, že u těch zařízení je nesmysl, aby to sloužilo jako dekorace, když to má nějakou funkci. Tohle mi říkal ten otec, jak se třeba změnilo to opravárenství těch automobilů, že vlastně dneska, když nemáš správnou diagnostiku počítači, tak to auto nedokáže opravit, protože už je to tak ovládaný elektronicky a je to tak jištěný, že vlastně se tam dokonce prolamujou, ty malý servisy si musí prolamovat, vlastně hacknout to auto, což je vlastně bizarní, protože automobil dřív to byla vlastně fortelná věc, kterou si ty lidi dokázali opravit vlastně sami, na tom byla udělaná, že jo, to opravování, vlastně za socialismu to bylo to opravování hrozně důležitý, protože si člověk nemohl jen tak něco koupit novýho. Dneska je to taky ta vymožnost, že se to vyfotí, dá se to někam na to fórum, že jo, to opravářský, na ten internet. A ty blázni to hned okomentují a jsou hrozně rádi, že jo, že to okomentují. No to je to relé japonské, které se dneska už nedá sehnat, ale existuje za to náhrada, že se to dá jako trošku upravit, že jo, bla, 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 aby to jako něco jako dělalo to, co to dělat má. A to je třeba ta výhoda, že vlastně si myslím, že ty informace dneska o těch strojích, které jsou třeba 50 let starý a ty výkresy jsou nedostupné a už jsou ty věci, ty součástky taky nedostupné, tak přece jenom ve světě si myslím, že je strašně moc lidí, kteří se tím zabývají. A že se dá i k těm informacím o těch náhradních zdrojích jako dostat. Že právě tohle, to si myslím, že ta propojenost je výhodou dneska. Že ty zdroje si myslím, že jsou téměř neomezený. I to pájení se dá naučit. Tak to je ten přístup, jako že to není nic, to opravářství, že to není nic, že to je spíš trošku to bastlení, no, než to jako vyloženě. Že to člověk dělá sám sobě pro radost. Že by nedokázal nikomu opravit asi, jako být opravář. Takový ten, který s tím jako má to jako živnost. Protože na to nemám trpělivost a nemám na to ten fortel. A strašně se mi vždycky líbí, když jdu někam třeba se starým magnetofonem Tesla za někým, kdo to umí. A on prostě to vidí, ten stroj, a už jenom třeba jsem měl zážitek, že ten opravář viděl ten Tesla B73, takový jako krásný magnetofon, ale prostě už vevnitř asi ty gumičky byly špatný, že jo? A on to vlastně vzal, otočil a viděl, že je tam nepoškozená plomba, originál Tesla. A měl z toho tak ohromnou radost. A úplně jako byl nadšený. V tom ještě nikdo nebyl. To ještě nikdo neotevřel. To budu já, kdo to... A teď úplně jako vlastně to bylo, jako kdyby to odpaňoval. Jako to, že opravdu tu plombu urval vlastně a kouknul dovnitř. Říkal, no to je tak krásný. Jakože ono sice jako ty
kladky a ty gumičky byly steřelý, tak to všechno vyměnil, víš, ale jakože to je krásný, že to někde leželo 30 let, někde na půdě, že jo. A on mi to jako opravil, seřídil, všechno to, jako vlastně mi to předal téměř jako ve stavu novýho kusu, jo. Ale byl to krásný pocit, jako se s tím, to je vlastně to opravářství, nebo to opravování těch starých věcí, to je plný emocí, že jo. A to se mi na tom líbí. Vlastně ty mechanické věci s tou jednoduchou elektronikou se vlastně vždycky dají opravit. Jo. A já když vím, že jsem jim nějakým promítačce Bolex, která je vzácná a která se téměř nedá sehnat, tak se mi rozpadl motorek. Tak já ten motorek vezmu, jedu do Holešovic, kde prostě dělají vynutí do motoru. Jo. Oni takovýhle motorek v životě neviděli, ale oni mi ho dokážou, ty chlapíci. Když jako přemluvím, tak oni mi říkají, no ale to mi vám takhle ne, to neudělá. A já říkám, to je do takové promítačky. A tím jako vlastně zaujmu, že to je, a to je dnes, a on říkají, no to je ale hnusný, to je nějaký hnusný italský motorek, jako to. A já říkám, no jo, ale vlastně on tam se nedá žádný jiný dát, jo. Takže oni ho vlastně rozeberou, celý jeho převinou, jo, dají tam ty nový magnety, jo. A dají mi to jakoby vlastně bez záruky, trošku hrčí, není to úplně dokonalý, jo, ale prostě vlastně některé věci si třeba člověk sám nedokáže opravit, ale dokáže potkat nějaký nadšence, který mu s tím jako pomůžou a z různých jako komponentů se dají sestavit ty věci. Krásný starý magnetofony Akai, když se o ně člověk dobře stará, jedou, že jo, musí hlavně jet, nesmí být někde zastavený, jo, že když jedou a lidi se o to starají, tak opravdu vydržej prostě mnoho desítek let, jo, jak jsou kvalitně vyrobený, jo, ta kvalita. Ale vlastně to vydrží, jo, že to nemá nějakou tu dvouletou záruku, ale vlastně to. A ty promítačky taky dokážu takový, že tam je problém s těma promítačkama je v tom, že to mechanické namáhání je poměrně velký, větší, jo, že tam jsou ty větší tahy a tak, a že teda některé ty součástky odcházejí, jo, že to prostě není komplet z kovu, jo, aby to prostě jako vydrželo, protože by to vážilo strašně moc, takže některé ty věci tam nahrazovaly umělou hmotou a gumou a tak, a tady ta, i ta umělá hmota, i ta guma je náchylná k nějakým jako opotřebení, takže se to musí nahrazovat. A už se nevyrábí nové věci. A tohle je třeba otázka z toho klasického filmu na ten úzký formát, že to jedině ty opraváři skvělý zachránějí, jo, abychom se vlastně na ten film mohli podívat z toho projektoru, no, abychom si ho taky mohli vlastně i natočit. Jo. Jako samozřejmě nejlepší jsou starý mechanický kamery, které jako jsou průhledný, jo, tam to otevřeš a vidíš přesně, který kolečko do sebe zapadá, a když vidíš, že tam je něco špatně, tak pořád je možnost ty věci nahradit jinou věcí. Je to vlastně zajímavý, že ten vývoj té promítací klasické a té kameramanské techniky už byl završen a ukončen definitivně. A už vlastně není kam dál jít. Jo, to znamená, teď už se budeme muset jít jenom cestou toho, té údržby. Ale vlastně nevím, co bude za 50 let. Ale jako dneska i mladí chtějí pracovat teda i s tím. Pro ně je to úplný zázrak, jo? To, že je to mechanický a že to je na péro a přitom to dělá ten film a že to vlastně k tomu nepotřebuje k tomu záznamu elektřinu. Ani k tomu vyvolání toho filmu nepotřebuje elektřinu. Protože si vystačí s denním světlem a s chemií a s vodou z vodovodu a ani nemusí být tepla. To stačí nechat odstát při pokojové teplotě a vyvoláš to. Ale ten limit toho, že už dneska teda ten vývoj byl završen, té klasické filmové technologie, to je pravda. A samozřejmě, pokud my nebudeme zachraňovat, to je to, co my teď děláme, co ten Adrián vlastně dělá, že vlastně jeho vize je zachránit to zařízení, který je krásný a vzácný a dělá ten zázrak toho filmu, zachránit ho, opravit ho, aby se sloužilo všem lidem, jo, jako, aby si ty lidi mohli, kteří o to mají zájem, prožít ten zázrak toho vyvolání toho filmu a aby s tím mohli pracovat dál. A dělá to spousta lidí samozřejmě. Protože jak ty profesionální laboratoře končily, tak pokud to někdo nezachránil, tak dokonce se stávalo, že se to takhle házelo, víš, z věžky a rozloukalo se to kladivama jako na šrot, nebo se to rozebralo na ty kovové součástky. Ten, kdo to ale zachránil, tak určitě to zachránil proto, aby vlastně zachoval vlastně nějaký kulturní dědictví.
po povrchu je ten stroj jakoby, že to, co je navenek, jsou ty jako funkční prvky, takový ty co dělají ten zázrak, to, že to něco nahrává třeba, nebo přehrává. Ale vevnitř je jako strašně jako komplexní a složitý svět, takový jako mikroorganismů, těch různých jako odporů a transistorů a tak to tam jako oscilo nějaký napětí a proudy a je to prostě takový jako najednou ještě jako do jistý míry jako tajuplnější. Se to jako, a to teprve, když potom člověk jakoby sundá tu slupku a podívá se dovnitř, tak až podle mě teprve já jsem schopen jako docenit ten stroj jako v té celý kráse, jak je jako udělaný. No. No jako, já myslím, že tohle je velký téma, tohle, já to právě často prožívám, tu věc, když se o tom s někým i bavím. A já jsem strašně rád, já jsem prostě úplně nadšený, když si takhle i třeba dopisuju s někým, kdo mě něco třeba prodává a poznám v tom člověku, že je to vlastně stejný jako blázen, nebo tak. Že to mě vždycky hrozně potěší setkání s takovýma lidma. Já když ti ukážu, to je ta kamera Bolex, jo. To je vlastně ikona, která bude už navždycky ikonou. Jo. To je jak Ferrari v podstatě, jako něco takového. Ta konstrukce, jak je geniální, jo. Prostě mechanická, nádherná. Samozřejmě to se dá opravit. Ten, kdo má od toho konstrukční výkres a má zručnost právě toho hodináře, těch hodin, jo, protože to je vlastně přístroj na péro a má fungovat jako hodiny, velmi přesně a spolehlivě. Je to švýcarský stroj, spolehlivě přesně za každých podmínek, jo, ve válce, v míru, i v mrazu, i ve vlhkosti a taky tak fungoval a používali ho všichni a dodneska ho všichni používají a všichni ho milujou, protože je krásný a je ikonický. Tak vlastně já si říkám, co vedlo ty konstruktéry, jaká genialita je vedla k tomu, že to dokázali takhle jako až vlastně ultimátně zkonstruovat. Jako včetně i té verzatility těch objektivů, jo, a všechno, že všechno k tomu jde přidělat, přimontovat, jo, všechny různý jako časový spínače, pookýnkový snímače, všechno možný prostě, jo, podvodní box a některé ty kamery letěly do vesmíru i hluboko pod oceán, padaly z letadel a spadly a celou to bylo natáčeno a zachránili se, jo, protože že jsou nerozbitný, no, velmi těžko jsou rozbitný, jo. A to si vždycky říkám, že to je jedna genialita těch konstruktérů, že teda toho někoho muselo napadnout. Měl si za to mít v hlavě geniální myšlenka, jo, toho vynálezce. A on to zkonstruoval, napřed si to asi nakreslil, že jo, pak to všechno zkonstruoval, byl nějaký ověřovací ty a pak to udělal. A vlastně si myslím, že ty opraváři často přistupujou, nebo to člověk musí to mít na mysli vlastně toho, ten genius toho, kdo tuhle tu věc jako vymyslel, kdo ji zkonstruoval a že mu vlastně tím skládáš poctu, tomu konstruktérovi. A to si myslím, že je krásný. Protože samozřejmě ne všechny konstrukce jsou dobrý. Je hodně konstrukcí, které jsou velmi špatný a opravují se velmi špatně. A to právě je hrozně hezký. Otevřít si tu a porovnávat to. Jo. Otevřít tu promítačku Oymik, jo, která je geniální taky ve svém uspořádání a v té verzatilitě. A pak si otevřít noční můru všeho opravárenství. A to je ta smyčková promítačka KP8, jo, která je jenom, když to člověk otevře, tak to je jako když otevře dveře do domu hrůzy. Protože to je tak děsuplný, jenom to vidět, jak je to celý špatně udělaný, jo? Jak je to nepovedený, jak je to jenom vlastně špatně okopírovaný. Někdy opravdu je to zoufalství, si myslím. A že člověk, když má potom opravovat takhle špatně zkonstruovanou věc, jo, tak je nešťastný.
ta promítačka je velmi vlastně jednoduchá věc. Jo. Japonci mají krásný konstrukce, opravdu, jo. Že to prostě opravit promítačku japonskou je vlastně úplně, že vidíš, jak je to jednoduchý vlastně, jo, ale funkční, jo, jednoduchý a funkční. Takže máš toho úplnou radost, říkáš, no jak to tak krásně do té krabice dostali všechno. Třeba já jsem si opravoval ten Walkman Professional a to, tam je to v těch plástvích, víš, ty tišťáky, tři na sobě, ale vlastně taky jsem měl hrozný děs a měl jsem teda nějaký ten tutoriál z toho YouTube, víš, jako. A nebo když jsem si odpravoval i ten čtyřstopák, jo, tak taky jsem měl z toho hrozný děs. Ale vlastně ono je to děsuplný jenom na první ten. A když člověk jako potom vlastně se dostane do toho módu, do toho myšlení toho konstruktéra, což se u těch zkušených oprávářů, nebo to je hned, ale u nás, co jsme jako ty bastýři, to trošku trvá, tak vlastně úplně oceňuješ, jo, tu genialitu, jo, třeba jak do těch malých prostor dokázali účelně vměstnat všechny ty věcičky, který to má, jo, prostě a jak to je krásně jako vlastně vymyšlený. To si myslím, že tak je ta emoce toho, že vlastně oceňuješ tu, protože ano, tady vidíš tu černou skříň, vypadá to třeba úděsně, jo, ale myslím si, že až to bude funkční, tak to vlastně je taky nádherná věc, jakože někdo dokáže zkonstruovat, jo, si doma něco, co vlastně má parametry krabičky z prkena a ovládací, všechny ovládací ty knoflíky jsou z těch vršků od lepidla Drago. Víš, že prostě tady tohle je to z Draga, tady ty, a je to prvrtaný a je to těma šroubkama, je to tam upevněný na ty osičky, což je hezký, jako to přijde jako krásný a kouzelný, no, to dokáže jenom ta domácí tvorba udělat. A že totiž tyhle ty lidi možná nás, si myslím, jednou zachrání tu civilizaci. Až všechno vypnou. Víš, až se přiblíží ta elektromagnetická bouře, která to všechno vypne, tak právě tyhle ty lidi, si myslím, rozjedou znovu ten zázrak toho poznání. Protože to dokážou opravit. Ale své pomocně, tak nějak zbastlit a že jako nahradit, víš, ty věci, které jsou tak dobrý.